Tak do čeho ses to pustil? První zaštění, teda, tak abychom to mohli začít skládat. Tady zbavím profesionální práce nějakého kutila, který nastříkal brejle. Poctivě i zevnitř, jestli to je vidět. Vevnitř u tlumičů, všude. I tady v ose, nechápu. Takže to obrousím. No, pak může mít něco teprve pár, nabouchat tam ložiska třeba. Chceš to opláchnout? No, já to chci opláchnout. Podržíš mi to? Počkej, já to se teďka už jenom takhle pouštím. Ne, to už ne, všichni to nedělej. To s tím nic nedělej. A jak se pouští voda? Normálně, kohoutky. A, ne? Ne? Co já s tím? Ty se podrtíš. Proč já? Protože já stříkám. Jo, Vado. Ale já jdu pak autem domů. To je mokrá ta kamera. Já to asi hlavně na zem. To vypadá jak Jackass pohled. Počkej, ty mi to dal do bahna. Ještě nemáme tenhle, už máme další. No, máme projektů jako dost. Vlastně tady máš jeden rám, tamhle se válí, že jo, druhej, a ještě v garáži jeden rám. Ale, takže kdyby někdo chtěl jednu štanglu, štanglu, tak máme jednu štanglu na prodej. Není to teda 100%, protože on ten rám celkově tenhle ten byl asi nejspíš jako padanej, protože já jsem tady musel srovnávat tohle pejsak a tohle ohlí. No, podle mě někdo přijel traktorem. Takže ona ani ta kivka tam trošku nesedí dole, takže to jde trochu stuha, ale jako jde to. Nejdu až moc. Není vás dlouhý ten šroub? Ne. Oh God, God damn it, with you on my ear, yeah. I'm the flash shit, sipping in the sea. Got a bad rosa, cola rosary. Dinero nigga, riding till we bleed. Takže pro dnešek jsme zatím skončili, protože nemáme všechny věci. Zjistili jsme, že potřebujeme ložiska do krku řízení 23,5 spodní a máme 23, takže to je menší zádrhel, takže budu muset sehnat jiný spodní ložiska. Jinak jsme se dostali do bodu, že to máme takto. Tady jedny náhradní kola. Teď tady začíná šáša čistit plasty. A ještě tam začíná si vybírat, co by se mu mohlo hodit z mojí motorky. A ještě koupím nový ty plasty, prosím tě. Děláš si, kdybys byl bohatý? Tak ty děláš, že jsi bohatý? Ne, ale tak já to objednám, že jo? Destičky tam asi mám na tu přední, ale nemáš ještě páčku, že? A tam nejde. Ty potřebuješ ale pumpu. No, tam je svichtla pumpa, ne? Není tam pumpa svichtla, ani pumpa svichtla. Ale možná tam je páčka, čověče. Taková hrozná, ale bude tam. No nic, no, tak to se přihlásím a teda až budeme mít zase věci nějaký. Kvalitka.